Já vás zdravím, jmenuji se Dagmar Vondráčková a dneska bych vám chtěla ukázat, jak na takovouhleto jednoduchou malou taštičku na sluchátka přes rameno, nebo když to takhle svážete, tak třeba i přichytit na kabelku, ale i na kabelku si můžeme udělat mnohem menší, tady vlastně poutko a přichytit, to si můžeme taky ukázat. Já tady mám teď nedokončenou ještě jednu kapsičku a můžeme si říct, co budeme potřebovat. Budeme háčkovat tuniskou technikou a moje sluchátka mají zhruba rozměr 6,5 x 6 cm, takže já mám vlastně vnitřní 5,5, teda 5,5 a 6 cm. Potřebujeme teda k tomu přízy. Já tady mám, toto jsem háčkovala z jiné trochu příze, to bylo vlastně na zkoušku. A tuto už jsem háčkovala z příze Emilia, kterou jsem náhodou koupila v Kiku. Tady se uvádí 25 korun. Je to 100% bavlna. 100% bavlna pratelná na 40 stupňů, 50 gramů, 125 metrů. A uvádí tady háček 2,5 a 3,5. To znamená, že pokud háčkujete hodně volně, tak si vemte háček číslo 3. Pokud háčkujete hodně pevně, jak si vemte 3,5. Kdybychom háčkovali nějaké oblečení tuniskou technikou, tak si vezmu určitě ještě větší háček. V mém případě háčkem 3,5 mám to vyzkoušený, že mi to vyhovuje. Je to takové, není to úplně pevné, jako katastrofálně pevné, trošku pružné, aby se tam doopravdy ty sluchátka vešly. A ještě mi tady chybí knoflík, o kterém se budu rozhodovat, jakou barvu. Pokud byste chtěli to mít víc uzavřený, tak ono se to časem vytáhne. I tato kapsička, vidíte, se mi vytáhla. Pokud ale hodně utahujete a budete jim pevnější, tak se za chvilku ukážeme, kolik háčkujeme řád a můžete si udělat víc řad. Takže máme přízi bavlněnou. Tato teda je kupovaná v Kiku, ale mám tady i bavlněnou přízi tuto. Ta má taky 50 na 125 metrů, 50 gramů. A je jako pocitově jakoby jemnější, vidíte to? Že to vypadá, že by mohla být slabší, ale ono při tom háčkování opravdu spíš jde o to, jak je to seskaný. Ani jedna není lesklá. Pokud byste použili jakýkoliv zbytek nějaké bavlněné příze, tak určitě, když vezmete háček 3 nebo 3,5, tak vůbec se nic nebude dít. I když nebudete vědět třeba, jakou to má gramáž, nebo jak to vlastně, co to je za přízi. Možná, že i směs vlastně akrylu s bavlnou by nevadila. Potřebujeme teda přízi, potřebujeme háček, to si rozhodněte. Já budu háčkovat háčkem 3,5, knoflík, nějaký knoflík, nebo si můžete připravit víc knoflíků a pak se rozhodnout, jaký knoflíček si tam vlastně dáte. A jehlu, budeme potřebovat jehlu na pošití konců a přišití knoflíku. To je taky důležité, že vlastně podle toho, jaký zvolíte knoflík, tak budete potřebovat jehlu. Já když jsem tady zkoušela ty kočičky, tak zaprvé to vypadá zvláštně, ale měla jsem problém to protáhnout. To znamená, že já jsem to nakonec protáhla, jenom tak udělala uzlíky a drží to tak jenom takhle lehonce. Nůžky, pokud jako vyloženě byste potřebovali, tak třeba metr, ale to není tak důležité. No a můžeme teda jít na práci. Já si třeba teď vezmu růžovou tu přízi a já jsem si zjistila, že vlastně potřebuju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a ještě krajový 12, 13 oček. Takže my teď uděláme klasický řetízek, i když třeba byste mohla myslet, že to je tuniský řetízek, tak je to úplně klasický řetízek. Udělám si vlastně, vidíte, takhle smyčku a zleva protáhnu tu přízi od klubíčka
mám první očko a jedu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, jo? 13. Jo? Tak. A vlastně tady mám teď to jedno očko pro nízké, které budu potřebovat na háčku. To se tam nechám a zabodnu sem do toho druhého očka, naberu, protáhnu a nechám na háčku. Naberu, protáhnu. Přestože háčkem tuniskou technikou na tento projekt vám úplně stačí klasický háček. Nepotřebujete schánět rovný háček na tuniské háčkování. Mnoho věcí se dá háčkovat tuniskou technikou klasickým háčkem. Tak vidíte, protože ono se mi to sem vejde. Tak. Jo? Takže já mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 oček na háčku, což je první řada. A teďkon nahodím, protáhnu jedním očkem, nahodím a budu protahovat 2 očky. Tím uzavírám první tuniskou řadu. Tato je první řada. Jsou to tuniské jednoduché sloupky, úplně základní vlastně sloupek. A teďko tady mám první očko, takže nic nedělám. A tady vidíte krásně tu nitku přední, takže tam zabodnu háček, naberu, protáhnu, vytáhnu. Takhle do konce, skoro do konce řady. Zabodnu pod nitku, naberu nitku, protáhnu, vytáhnu, nechám očko na háčku. Takhle uděláme celou druhou řadu tuniských jednoduchých sloupků a nechávám očka na háčku. U posledního si dám pozor, tady už, kdybychom udělali jenom za jednu nitku, tak by to nebylo úplně rovný, takže já si tady vlastně zabodnu takhle pod tyhle ty 2, naberu a protáhnu. Tím si zajistím, že ten kraj bude rovný, i když mi to tady budeme zháčkovávat, takže by to nebylo potřeba. Tak, zase naberu, protáhnu tím jedním očkem a uzavřeme druhou řadu. Takže naberu a teď protahuju 2 očky až do konce. Teď máme druhou řadu. Jo? Vidíte? Pokud se vám to bude zdát volný, vezmete si háček číslo 3 a zmenšíte tím i tu velikost. Ale vidíte, já to mám takhle, když to proměřím, tak to takhle mám. Takže jdeme ještě na třetí řadu. Takže zase tady máme to jedno první očko mám pod tuto první nitku přední, naberu, protáhnu a nechávám na háčku. Pod tu nitku naberu, protáhnu. Háčkujeme tuniský jednoduchý sloupek klasickým háčkem. Máme bavlněnou přízi. A kdo hodně háčkuje volně, tak si vezme háček číslo 3. Tady len opět, podívejte, jo. Tady takhle. Tady mám ten krajový tuniský koncový sloupek. Pod ty 2 nitky boční. Tak. A zase prvním tím jedním očkem protáhnu a teď budu protahovat 2 očky. Máme třetí řadu, takhle to vypadá. Jo?
Tak a teď potřebujeme vlastně uháčkovat obdélník, který bude mít 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, já to vím, 24, 8, 9, 10, 11, 12 a na druhé straně je taky 12. Takže vlastně 24 řad. Jo. Takže já mám vlastně 3 a potřebujeme teď ještě uháčkovat další řady do počtu 24. Pokud budete chtít delší obdélníček, aby jako ta kapsička byla trochu větší, tak si uděláte třeba o 4 řady. Víc. Určitě děláme sudý počet. Jo, háčkujeme sudý počet, abychom měli ty 2 části stejné. Tak, koukejte. Teď mám další řadu a sejdeme se za chvilinku. 1, 2, 3, mám 4 řady. Za chvilinku u 24. řady. Jeden, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 22. Tak jdeme na 23. řadu. Teď budeme háčkovat poslední 24. tuniským jednoduchým sloupkem. Tak máme 24 řád a je z toho takovýto obdélníček. No a my vlastně můžete si vzít svoje pouzdro na ta sluchátka a vidíte, že i já to teď mám delší. Je možné, že jsem prostě háčkovala malinko volnějš, ale ono se to takhle zháčkuje a trochu stáhne. Tak. Jak zakončíme tento obdélník, tak ten zakončíme tím, že budeme dělat jakoby tuniský jednoduchý sloupek, ale rovnou zháčkovávat. Takže teď si uděláme očko jedno řetízkový, zabodneme pod tu přední nitku, nabereme, protáhneme, ale nebudeme nechávat, ale rovnou ještě protáhneme s tímto očkem. Takže děláme takový tuniský jednoduchý sloupek a hned pevné oko. Jo, naberu, protáhnu. A zakončuji vlastně tou 25. řadou, ale rovnou pevným očkem. A ono vám tady dělá takové krásné zakončení. A bude to hezky držet. Takže až do konce. A teď jsme na konci. Tady se zase dáme pozor na to, abychom si teda vzali takhle ty 2 boční nitky. Protáhneme a rovnou protáhneme tím očkem a ještě jednou protáhneme. Tak. V tomhle případě já si odstřihnu. Máme hotovo. A teď budeme sešívat. A budeme sešívat tak, že zháčkujeme tuto část, pak uháčkujeme dlouhý řetízek a pak tady skončíme. A abychom měli takový pevnější a hezký, vidíte, je takový plastický, tak si ukážeme, jak na to. A já tady mám jednu verzi. Tahle verze
je doopravdy, že rovnou zháčkováváme a tady má ten kraj trochu zdobnější. To jsem udělala tak, že jsem to zháčkovala pevnými oky, udělala řetízek a pak jsem teprve dělala to zdobení. Tak my si teď ukážeme toto tu první verzi. Takže si vezmeme přízy a začneme zháčkovávat. Všechno si potom zapošijeme. V pohodě. Dáme si pozor, abychom měli doopravdy teďkon proti sobě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vidíte to? Takže já si tady takhle za ty krajová očka protáhnu nitku. Dám si jedno očko. No. Zasunu dovnitř. A teď vlastně zase tady za ty 2 krajové nitky protáhnu a pozor, uděláme pevné oko a ještě očko. Jo, tady jsme zapomněli udělat očko, tak pardon. Jsme to protáhli, uděláme si jedno očko, aby tam bylo to zdobení. Teď to tady zháčkujeme. Tak, protáhneme. Hned protáhneme tím očkem, jako pevný oko, a ještě uděláme jedno očko. Jdeme dál. Spojíme tak, zad protáhneme. A vždycky jedno očko navíc. A ono to udělá takovou krásnou vlnku. Jo? Takže tady takhle za 2 nitky. Protáhneme a očko. Už vidíte, jak se nám tady dělá ten okrasný kraj. Taková vlnka to je. Naberu, protáhnu jedno očko. Spojím, naberu, protáhnu očko. Tak to až vlastně posledním dvojci. Vidíte, jak to vypadá krásně. Tak mám tady poslední dvojci. Ještě očko. A já jsem si tady ještě, jsme tady měli ty očka z těch řad posledních. Bude to trošku hůř, ale je dobrý do toho jednoho očka se trefit. A ještě tady. A spojit si to pevným okem. Protože teď budeme dělat ten dlouhý řetízek, než ho budeme zdobit. Takže já tady vlastně mám řetízek, který mám zhruba dlouhý, nějaký 140 cm. Jo? Takže teď podle sebe, podle své dílky, jak chcete, budete dělat jenom takto řetízek. Podle potřeby své délky můžete si to změřit na sobě, když to budete chtít nosit na kříž přes rameno. Kdybyste chtěli krátký, tak si uděláte takhle kratonký. Tady to vlastně spojíme a uděláme okrasný lém a zháčkujeme ještě tuto stranu. My teď děláme ten dlouhý, takže háčkujeme zhruba v mém případě teda 140 cm dlouhý řetízek. Mám hotový.
řetízek. A teď si řekneme velmi důležitou věc. Je potřeba si dát pozor, aby ten řetízek nebyl vlastně zkroucený a že budeme tady přeháčkovávat. Takže je dobrý si teď vzít ten řetízek a pohlídat si, abyste měli všechna ta srdíčka směrem nahoru, ne takhle, aby se vám to neotočilo. Protože při tom háčkování to člověk jako nemusí hlídat. A kdybyste to neudělali, takhle neskontrolovali, budete mít přetočený ten řetízek a vlastně se vám zkroutí i celkově potom, až to budeme zdobit. Tak, vidíte, že já teď tady mám takhle, jsem si nalezla, hezky jsem si to srovnala, že to můžete zkontrolovat tím, že si to natáhnete, narovnáte, tady se mi to trošku kroutí, vidíte, takže to musím pohlídat. A teď jdeme zháčkovávat a zdobit tu druhou stranu. Tohle si dáme dovnitř, to pak zapošijeme, nebo to můžete nechat venku, to je jedno. Ale abyste si chytli správně zase ty ta jednotlivá očka, ty jednotlivé řady. Jo? Teď mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, že by to mělo tak jako vidít, jo? Jo? Abychom to měli proti sobě. Tak ještě tady si to srovnám. Tak. Takhle si můžete těma prstíkama to oťukat a jdeme na to. Takže spojíme si nejdřív tady to očko na konci pevným okem. Trošku to vždycky jde hůř, protože tam máme jako to pevný oko. Tak. A pevným okem jsme řekli, jo, že jenom protáhneme. Tak. A teď uděláme jedno očko řetízkový a budeme spojovat zase za ty krajní sloupky, protáhneme a hned protáhneme a jedno řetízkové oko. No, aby se nám udělal ten krásný okraj. Takže nabereme, protáhneme, oháčkujeme řetízkové oko. Nabereme, protáhneme, hned protáhneme řetízkový oko. A hlídáme si, abychom teda spojovali, vidíte takhle, dvě nitky boční, protáhnem, tak. Ještě. A teď tady na konci ty dvě. Tak. No a máme hotovo. Takhle protáhneme dovnitř a potom to zapošijeme. Tak. No a máme teda oba kraje. Hezký. Vidíte? Můžete si vyzkoušet, jak se vám tam vejde ta kapsička. Nebo teda ta sluchátka se vám tam vejdou. A tady vlastně budeme dělat poutko. To budeme háčkovat tady. Tak budeme někde nějaký knoflík. Uvidíme ještě, jaký si tam dáme. Ale teď potřebujeme zkrášlit teda ten náš řetízek. Takže začneme na jedné straně. Dám si ty
A tady jsme dělali to pevné oko. Jsme to zháčkovávali. Jo. Tak já se tam takhle zabodnu. Naberu a udělám si řetízkový očko. Tak. Tady tu nitku můžeme vlastně zháčkovat přímo s tím řetízkem, že nebudeme muset zapošívat. A zabodneme si hned do dalšího očka. Tady se mi nějak teda utáhlo. Tak to zkusím tak. Naberem, protáhnem. Spojíme hned s tím očkem a uděláme jedno očko. Jo? A takhle zaháčkujeme tu nitku. Protože si ji tady držím, vidíte, jak si ji tady držím. A rovnou děláme tu ozdobu a zároveň zpevňujeme. Jo, to bude pevnější. Kdo by chtěl, může si klidně nechat jenom provázek z řetízků, těch řetízkových oček. A kdo chce, tak si takhle obháčkuje celý ten řetízek kolem dokola. A pak se vám vlastně vytvoří takovýto ozdobný po celé délce a moc dobře to drží. No, takže ještě chvilku, já vlastně tady budu zaháčkovávat kousek toho konce. To si myslím, že stačí. Takže to můžu střihnout. Tak. A teď už můžeme háčkovat tu ozdobu po celé délce toho řetízku. No. A to už ale zvládnete sami. Ono se to bude malinko kroutit a pak to takhle natáhnete a ono se to všechno spraví. No a stejným způsobem vlastně teďkon, tak jak to tady máme, můžeme se rozhodnout kterou stranou, tak si tady vlastně budeme dělat očko. Jo, tak si ukážeme, jak si uděláme očko. Tak jestli si pamatujete, tak na začátku jsme vlastně dělali 13 sloupků. Teď jsme vlastně tady takhle ty krajní sloupky použili, to je vlastně 9. Takže já když vezmu 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13. Takže, jo, takže já vlastně teďkon můžu, tím, že mám lichý počet, 1, 2, 3, 4, 5, tak tady vidíte, že jsem vzala vlastně ten 11. mám tady uprostřed. To samé je vlastně na druhé straně. Jo? 1, 2, 3, 4, 5 a tady mám ten 11. Takže kolem něho já vlastně uháčku teďkon řetízek. Délka bude na vás. Tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To by mohlo stačit, ale já si udělám ještě 2 očka, na 12, 13. Jo? Tak, mám 13. A teď z druhé strany toho sloupku zase si pohlídám, aby se mi to neprotočilo. Protáhneme to očko a nabereme a uděláme si očko. Tak a teď budeme zdobit. Kdo chce teda. Takže my zabodneme do hned dalšího očka. Tady se nám zase stvrklo. Protáhneme a uděláme si řetízkové oko. Zase nabereme, protáhneme a řetízkové oko. Nabereme, protáhneme, řetízkové oko. Tak. Nemusíte dělat tohleto zdobení, můžete si nechat jenom řetízek. To je na vás. Ale já to mám kompletně s tím zdobením.
Tak. Vidíte, že vlastně používám jenom řetisková oka, pevné oko a použili jsme teda tuniský jednoduchý sloupek. Nic víc nepotřebujete, máme klasický háček, nepotřebujeme nějaký speciální. Tak jsme na konci, tady si takhle dělám pevné oko a vytáhnu. Tak. Protáhnu si dovnitř. My jsme tady začínali, takže to tady takhle svážu. A jehlou protáhneme, je úplně jedno jakou, ono se to ztratí, takže jehlou protáhneme takhle tou prací. Zhrubu je to takové, vlastně vidíte, jak je to hezky. Otočím. Tak. Ještě ten vedle. Máme to ale zavázané, takže ono se nám to nerozpáře. Jenom tu nitku takhle začistíme a to sami uděláme s tím druhým koncem. Tady takhle našikmu skrz tu zadní stranu. Mám jehlu bez stupou špičkou. To doporučuju. Může být i plastová jehla. Tak. Odstřihneme. A stejným způsobem vlastně začistíte tady, jak máme ty konce, aby jsme je tam neměli. No a teď už zbývá jenom, když to začistíte potom, tak už zbývá jenom si vybrat knoflíček. Takže můžeme třeba takhle ten bílý tam dát. A samozřejmě vidíte, že otvůrky na knoflíku jsou menší, takže já si tady takhle tu bavlnu rozdělím na dvě části, aby byla slabší. Pokud vám to nejde, tak si vemte třeba jenom nějakou podobnou nitku. Tak. Provlíknu jehlou a vlastně do nějaké té úrovně si tady zjistím, kde by mohla mít ten knoflík. Pohlídám si 1, 2, 3, 4, 5, aby to doopravdy bylo. To je moc. Takže myslím si, že 1, 2, 3, 4. řada ze shora. A přišijeme si knoflík. Raz, dva, tři, čtyři, 5. Raz, dva, tři, čtyři, 5. Kontrola, abychom měli knoflík tam, kde ho chceme mít. No a můžete se samozřejmě ještě víckrát. Zhrubu svážeme nitky, tím nám to bude držet. A 3krát. Tak. Můžete to pošít nebo odstřihnout. Tak. A máme hotovo. Zkoušíme. No. A můžete si, když si doděláte teda, buď máte takhle jednoduchý, nebo máte okrasnej,
a můžete jít. Tak ať se vám daří a budu zvědavá, jestli mi někdo tady nasdílí, jak se vám to povedlo. A pokud chcete takovéto jednoduché návody s klasickým háčkem, tak si můžete zapnout v mém kanálu Tonické háčkování s Dagmar odběr. Můžete mě sledovat, anebo se podívat i na jiné návody, které jsou už teda háčkovaný klasickým háčkem. Odkaz najdete na videu a já se budu těšit někdy zase příště. Tak se mějte.